Aličky, pan Mark by chtěl vidět, kde se najde časomíra v Pinnacle 22 Ultimate. Takže ukážeme si dva způsoby, nebo vlastně tři způsoby, jak tu časomíru najít. Takže klasický Ultimate tu časomíru má v sobě, nebo měl by mít. Takže první co je, tak si vložíme prázdný titulek. Na časovou osu máme titulek, vymažeme si text a dáme OK. Takže první možnost, jak najít časomíru, tak to je v efektech, kde máme tady efekty. A my už ji tady máme nastavenou, ale kdyby jste ji nemohli najít, tak prostě musíte tady hledat mezi stovkama efektů, až najdete ty správný. Nebo si zmáčknete tady hledání a napíšete tam český název hodiny. Hodí. Tu už vidíte, že to tady naskočilo. Tak to je další možnost. A nebo si najdete efekty a máme tady New Blue Video Essential 4. A tady máte time clock, kde jsou prostě ty. Tady ještě smažeme toto. Takže tohle je všechno ty efekty číslo 4, kde na konci máte hodiny. A nebo poslední možnost, kde tu časomíru najdete, je otevřete si editor, tady si otevřeme efekty, dáme rozšíření, dáme New Blue Video Essential 4 a tady si posuneme, buď to si posunete takto, abyste tam měli vidět všechno, a nebo si tady tou šipkou posunete na konec a máte tady hodiny. A tady už můžete si využívat standardní nastavení nebo si to různě upravit pozadí, prostě cokoliv. To pozadí se dá dokonce i měnit. Ale kdyby to náhodou chtěl někdo víc vidět, tak stačí mi napsat nebo s nějakým novým požadavkem nebo dotazem stačí mi napsat. Takže tímto způsobem si najdete časomíru v Pinnacle 22 Ultimate. Pokud se vám video líbilo, dejte mu like, pokud ne, tak si dělejte, co chcete. Můžete se stát odběratelem mého YouTube kanálu, případně můžete podpořit v této době mou tvorbu, a takže na mých stránkách www.pinaclestudio.tvz.cz se dozvíte víc. Mějte se, Honza.